Přestože to bylo málo pravděpodobné, osud nás zaváhl do Štrasburku. Takže jsme zajeli na výlet i do Francie a tady vidíte skutečně, je tam někde Štrasburk? Jo, je. Jo, tady, Ville de Strasbourg. Tak. Si. A jdeme se podívat na katedrálu. Tamhle je naše auto pronajatý, Aleš tam dá. No. Hele. Nedáme tu navigaci. Jo. Já ji tam dám. Bon. Vypadá to tady moc hezky. Jezdí tady zajímavý tramvaje. Jdeme se podívat na katedrálu. Kafedrálu. To musíme jít tam, vole.